これ中納得した。To by mělo víc tohle z toho. Co by to mělo víc? Dneska jsme se zrovna o tom bavili, že musíme na to něco vymyslet, že keby náhodou. Ono se to aj bude asi trochu zle otáčat. To nemá zpětný chod, že? Ne. Tak ještě kolečko asi, člověče, a z další nádist. To moc nedrží, počúvaj ma. Tak aby to volilo presne opačný oblúk.